Ahoj všichni, mám tady svýho brášku. Okay. Roztomilej. Ve skutečnosti je to můj bratranek, ale když jsem se přestěhovala do Česka, tak jsem neuměla český R. Bratranek. A to mi vůbec nešlo. Tak jsem mu začala říkat brácha. A stejně je to takový můj brácha, že jo. No. Jsme si blízký. Jsme si blízký. Srdečně, určitě. Tenhle víkend mi přijel navštívit. Nebo jakože rodinu navštívit. Ale prostě já jsem. Hlavně mě. Abych se... Jo, tak no tak já jsem Leo, že jo. Určitě mě všichni znáte. Jo. Tak různě. Když ho potkáte, tak jako nejvíc v pohodě typek. No a dneska jsme neměli moc přípravu, ale chtěli jsme udělat challenge. A tak jsme našli na internetu Best Friend Challenge, což znamená challenge jakoby... Nejlepšího kamaráda. No, funguje to tak, že máme před sebou kolik? 20 otázek. Kolik jich máme? No, méně jak 20. Ale 20 máme poslední číslo. Máme to označený do 20, ale není tam jich 20. No, neumím počítat, to je jedno. Mám jedničku z matiky. Z jedné matiky. Z té druhé matiky mám 5. Ale on je chytrej, takže tohle bude hodně nefér. Budeme muset odpovídat o tom druhém člověku, jak my si myslíme, nebo jako prostě o tom druhém člověku. Napíšeme si to na papír. Prostě těžká kniha na tom papíru. No, napíšeme si to tajně, velmi tajně. A pak odpovíme, co si jako myslíme o tom druhém člověku. To není moc tajný, to vidím. Tak. Nebuď tajný agent. Nebudu tajný agent. První otázka je, co je tvoje nejoblíbenější vzpomínka se mnou? Jak moc střídně musíme odpovídat? Kouká na tohle moje máma. Kurva. Myslel jsem to tak, abych se to nedalo přečíst, abych si mohl vymyslet. Moje nejoblíbenější vzpomínka je rapování o mrtvém ptákovi. Má nejoblíbenější vzpomínka je dobře chcete stílet bychla. Tady výborně. To znamená večery v pokoji. Ty jsou s ní vážně skvělý, prostě povídáme si úplně o všem, co jsme dělali. No, rapování o mrtvém ptákovi bylo jednou, když... No, když jsme prostě takhle jednou šli a prostě jsme se jako potkali a potkali jsme mrtvýho ptáka. A bylo to fakt smutný, ale byl to pták jako prostě nějaká vrána, chápete? Já si myslím, že to nebyla vrána. Já si myslím, že to byl vrabčák. Ne, nebyl to vrabčák. Nebyl to vrabčák. Mám to vyfocený. Ale dali jsme tam každopádně potom vránu do toho repu. Musíme jim to předvíst. A je tady mrtvej pták. Co když to byl spolužák? Mrtvej pták, leží tady mrtvej, byl tady mrtvej pták. Letěl, naletěl do stromů, proč? Naletěl do stromů, je tady mrtvej pták. Co když to byl spolužák, kamarád? Do hudební kariéry jsem nešla, protože nechci být slavná. Je to otravný. Jo. Ale máme na to, že jo? Jo. Popiš druhého jedním slovem, to bude jednoduchý. Takže, otázka 2, 3. Výborně. Takže, jupí! Není to jako jupí, jako ten juice, ale je to jako jupí, jako prostě jupí, prostě je to úžasný slovo. To jsem tak jako... No jasně, jupí člověk, jupí syn. Moje odpověď... Magor. To je fakt magor. Jako vážně? Jako vážně. Tak. Ty prostě jsi magor. Prostě jsem magor, no tak jo, tak jsem magor. Co tě na druhém nejvíc štve? Protože se na to dívají mladiství a my nechcem kazit, že? Co mi na něm nejvíc sere? Žádný mladý se na to nedívají. Na mě se dívají samý lesby. No co na mě? No, na tebe se taky podívají, ale tak jako... Takový hezký kluk. Hele jo. Jo, musím si vybrat jednu věc jenom, jo. Mně napadají samý takový jako neúplně jako nápady, jako jo. Jsem rychlejší. Nejvíc mě na něm sere, když já tady usínám, jo. A on začne filozofovat a on ví, že usínám a furt neletivá, furt. Nejvíc mě není štve, že když já jsem tady u ní, tak prostě já potřebuji na Facebook, já tam musím být, jo. A prostě ona zaleze do vany, vezme si tam počítač a prostě je tam třeba hodinu, viď. Prostě tam, já nevím, co tam dělá, jako jo, prostě. Na film. No tak kouká na film, no to je fakt skvělý. A chudák její brácha, tyjo, tady bratranec, jo. Facebook je prostě... závislost a já ho léčím. No prostě mi bere počítač, její počítač. Kdybychom spolu mohli jít kamkoliv, tak kam bychom spolu chtěli jet? Tak to je asi jasný, že jo? Do prdele. Jo. Opět jsem rychlejší. Ale zase je to úplně... že kam bys s ní chtěl nejradši jet? No to je úplně jasný, protože přece do hospody ne, tam je to prostě nejlepší s ní. Ty
teď tam chodíme furt. No, Ty se mnou můžeš jet úplně kamkoliv a ty bys chtěl jít do hospody. Jasně, abych Tam ani nemusím jet, tam můžeme dojít pěšky. No dokonce, to je výhoda, že jo? Já, kdybych s bráškou mohla kamkoliv jet, tak s ním chci jet, nebo spíš letět, do Seattlu. Protože je to tam hustý a chtěla bych mu to ukázat. A všechny se mnou chtějí letět do Seattlu. A tohohle člověka, kterýho bych tam fakt chtěla vzít, tam letět nechce. On by chtěl do hospody. V Seattlu jsou taky hospody. Náš nejoblíbenější soukromý vtip. Soukromý vtip, jako to jsem nevěděla, jak jinak přeložit, jakože vtip, který chápeme jenom my. OK, tak jedno. Takže náš nejoblíbenější soukromý vtip. Ty vole, to byla moucha. Ty vole, na to jsem úplně zapomněla. Já jsem tam dala zase toho mrtvého ptáka. To nevadí. Čtyřudlá moucha, to je... Byla to moucha, no. Jo, byla to moucha. Hnusná moucha. Nebyla to rozinka. Ale byla to moucha. Bacha na to. Vypliv si ji, nebo si ji spolknul? Vypliv jsem jí. Jo, komu to trvá díl se ráno upravit? 3, 2, 1, Hodinu. 10 minut. Já jsem upravená za 10 minut. No, mě to trvá hodinu. No, ale mě to trvá hodinu, ale potom jsem nachystaný na všechno. No a co všechno děláš ráno, když se upravuješ? Tak můj postup je úplně jednoduchý, prostě. Vstanete ráno, vstanete. No, tak to je základ. Na záchod, jo. Tam si vezmete mobil a strávíte tam 5 až 15 minut, jo. Potom se zvednete, že jo, spláchnete v cajku. Odejdete si pěkně do té koupelny. Tam si vyčistíte zoubky, že jo, 5 vteřin, že jo, zase pryč, jo. Vteřin. Jo, vteřin. Potom přijde ta nejdůležitější část, prostě se musíte upravit. Prostě tohleto se neudělá samo. Ano, vstanu, jdu do sprchy, Špatně. tam jsem 5 minut. Vylezu, vyfenuju si vlasy, to trvá taky tak 5 minut. Uklidím si pokoj. Jo, obleču se. A to je asi tak všechno. No, tak to podle toho vypadá. Co je tvé nejoblíbenější roční období? To znamená, já napíšu její a ona napíše moje. Začínáš. Léto. Zima. Ty si myslíš, že moje nejoblíbenější roční období je zima? No, tak jako... Já mám nejradši teda osobně podzim. Podívejte se, ta zima, to je, ona ji úplně miluje, ale ona se to nepřizná. Na lyžáku jsem chodila pěšky, protože lyžovat neumím. Když bruslím, Nádhera. tak se musím držet krajem, protože neumím bruslit. To je smutný. No a co je tvoje nejoblíbenější období? Moje nejoblíbenější roční období, no tak to je jasný, že jo, tady jaro. Víc No práce. každopádně o sobě nic nevíme. Tvoje nejoblíbenější písnička. No takže, tam něco hodíme. No takže já přesně nevím, jak se ta písnička jmenuje, ale je to takový to ze Shreka, takový All Stars jako. Tu zaspívej. Hey now, you're a rockstar, what you game on, get play. Hey now, you're all star, what you game on, get play. A jo, to mám hodně ráda. No, Není úplně moje oblíbenější. No, to jak tam zpívám, já vůbec nevím, co poslouchám. If you ever feel like falling down. Jasně, do If you ever feel like other place, like some value just on. Jaké se zvíře? To jsem kurva velký zvíře, ale. Seš poblý. Já si myslím, že seš divoký prase, protože seš divoký a seš prase. Nemám co na to říct, no, já si o tobě myslím, že jsi tygr. Prostě Wow. tygr. Kdyby ti hořel barák a byl jsi doma sám, co bys si zachránil? Kdyby tam nebyly žádný zvířata. Na svůj MacBook. Na svůj noťas. Takže noťas. Noťasy! Poslední otázka je, kdybys mi mohl dát nějakou drogu, tak jakou drogu bys mi tajně, jako tajně mi dát nějakou drogu, co bys mi šoupnul? Takže, já si myslím, že jako kdybych jim mohl dát nějakou drogu, tak by to určitě byl sex. To je taky droga. Ty jsi hodnej. Bys mi domluvil nějakou holku, jo? No jasně. Já kdybych tě mohla dát nějakou drogu, tak ti dám LSD. Jo, přijím na toho draka v kuchyni. No tak to asi ukončíme, co vy na tom. Jestli máte nápad na challenge, jestli máte nějakou otázku do videa, jakoby otázek, jakýkoliv jiný návrh, třeba vlogy mi někdo psal, že by chtěl vidět nějaký vlogy ode mě, tak mi to napište na Facebooku, jestli neznáte stránku, tak to bude dole a budete to mít. Pokud bude něco ode mě, tak samozřejmě Facebook, Tak Leo, Jindřich, kam mám pár přátel jenom a určitě mě poznáte podle tohohle. Já to tam asi taky budu mít nějak, jo, tak se mějte hezky a kdyby se ode mě něco chtěli, tak to shledanou.